Všechno byly holky z naší školky senzační. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý. Řekli jsme vám před školkou, bylo nám právě 6 a začalo další dívčí show. Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou a hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše bílý školní knihy. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají žákovský naše lásky klukovský. Čau, řekli jsme čau před školou, táhlo nám na 15 a začalo další dívčí show. Taky profesor Šárka, třída Klárka, Táně jak sen a taky Senza Jenka v podkolenkách veselá jen a všechny v sexy tričku postavičku měli ham, no prostě prýma štace, inspirace k maturám. Školní